Nech to koupilo víc. Ani nevím jak. No nevadí, taky tam nechej a naložím to, co potřebujeme, jo? Jo. To je základ. Hele, to se mine, ono to pole, veš? Já jsem jich koupil 9, ale ono se jich tam spawnovalo 16 nebo 17, nebo kolem Nevadí. co. To se mine. To je jedno a farmu. To je paráda, to vápnění, kámo. To si koupil strašně parádní stroj, to ti jako děkuju. To jde jako po másle, víš? No tak mě se dávají proježdět na farmu. A mě už za chvíli budu prázdnej, potřebuju další vápno, kámo, takže jdeš akurát vhod. Víš? Víš, kdybych hrál ten farming každý den, tak já se naučím za týden, za dva, veš? Jo. Ale to je nejhorší, že ten člověk to zahraje, pak na to nemá čas, prostě 4 dní nebo 5. No a pak to tak vypadá, víš? Bys neveril, kamo, ale normálně jsem ani to pole celé neudělal a jsem prázdnej. Nic se nestane, když malé kousečky vynechám, že ne? No, to nevadí. Počkej, a neměli jsme to mi nejprve obrat z těch kamení, pak to zorat a pak to povápnit, nebo? No, to úplně jedno. Jo. A ta mlha úplně, že? Z toho vápna úplně. Vypadá hustě. Jestli chceš, tak já mám třeba i udělaný safe na půl smutku. Pěkně rozdělaný už. Já tě chápu, ale já nemůžu skákat teďka ze saveu do saveu, víš? Ne, ti říkám. Že jo, uděláme, všecko uděláme, jen nevím, kdy jsi doma, jak dlouho můžeš točit, víš? Dneska jsi doma, jako jak dlouho můžeš dneska točit? Nevím, tak ještě počku, dvě. No, tak to by stačilo. Já si pak musím dát pauzu, musím to nastříhat a... Jo. Chápeš. Dobrý. A jsem na nule. Dobrý den, pane. Počkej, stůjte, stůjte, pane. Potřebuji udělat hezkou kotečku, víš? Nechceš, že bys jsem to otočil? Ne, právě že vůbec. Aspoň uvidíš, jaký to bude hezký, jo? Podívej na to, co to bude možná líbit. To s ním úplně lákavě. Co ty na to? Tak otevřete si krytek a jdeme vás naplnit. Ty dvě vreca si tam vždycky nechají jako závaží v tým fialovým nakladňáku, víš? Jo. Dobře, šupni ho tam, polož ho. A ti po další. Klidně tam můžeš takhle dát tři a ono se to samo bude vysypat. Sypá tam jeden? Jo, jasné. Sype, davaj. Druhej. Ne, počkej, oni když se položí takhle, tak přestanou. Tak ne, on se sype, když tam stojí. Ne, nesype. Zrovna si nesype. Aha, no to je zajímavý. Tak dej ten jeden ležmo, jestli se bude sypat. A ten kámoš se na tebe teďka vyprdnul a teď jsem ti dobrý. Aha. Nevyprdl. Oh, ne, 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 vyprdl, no to jsem tak říkal. Já vím, já vím. Nevyprdl.
Jo, a ty On ke se mně na mě vysral. Já tě nasral, no tak to už je. No tak ne, to, on se tak na mě poslouchám. vysral. Já to ještě jsem. O bože. A dal ti za to aspoň něco? Za to se dneska hodně platí, když se na tebe někdo vysere. Jo, prémium na 2 měsíce. Tak to musel mít porádnu sračku. Ale jako fakt. To musel mít porádnu sračku. Ale jako fakt. No, ty vole, celého tě, a celého tě skadil nebo jen tak trošku? Hele, byl jsem celý hnědej. Fuj, ty vole, jak jsi to vydržel? Jaký jsi měl z toho pocity? No, volil jsem to se sebe, protože jsem měl pocit, že je to Nutella. A neměl jsi tak trochu nablití pocit? Fuj, ne. Já, ale mě už se u té představí žaludek točí jak ponožka. Fuj. No, takže to jste slyšeli, vážení diváci, tady zatačkový hrátky. To bude maminka jo. Koukat, až si to vypočuje, zatačka. Pozdravuju. Ale tvoje maminka, vole. Já pozdravuju, jako kdyby už ani doma nebydlel, ty ale radši. Já s teba umrem, kamo. Uhu. Co je? Jako jestli to nechce rozprskávat ten hnůj, nevím proč to vápno, poslední kousek. Stáhnu 6 módů a připojím se. Vičko. Čím se to odpouští? Vypnout, rozhodná, Bo jako bublina. Ale já to zapínám a teď se to furt nechce roztáčet. Bo jako blbec. No ne, prosím tě, nechce to. Tady jo. Ono to pak blbne, když to neudělám pořádně, veš? Ne, ono to blbne, protože se byl moc vysoko. Jo, ale jo. To tam nechtělo dohodit. Dobrý, tohle bychom měli. Takže tohle bychom měli dneska. Co se týče toho spodku, tam to třeba najprv poorať, alebo to tež můžeme rovno pofúkať? Už to můžeme pofúkať. Jo? Takže já bych tě poprosil, jak bys byl tak hodnej, že... Když to tam hezký roztoto. Co roztoto? Už to má úplně, nemá chybu to tvé auto, jak tam chodí. Úplně kolem, ty vole, no tak tohle je dobrý, tohle tam chci. Yes, já ti ještě pomůžu, počkej. Ještě pomůžu, tě převrátím úplně. Tak, abys byl kompletní. Ne. Tak. Tak já jsem se umyl. Počkej, já tě dám nazad. Chceš vidět kouzlo? Jo, díky. Počkej, ještě na ten náklad musím pak převrátit. Počkej, já to zkusím, něco zkusím. Počkej. Tak vybory, můžeme jet, takhle to taky dá. Ne, počkej, říkám. No, už to vápníš. On to má furt zaplý. Pink ho. A ještě se převrátíš sám. No. Dobrý. To je trdlo. Trdlovač. Wow, kámo, ty jsi kouzelník a můžeš jet zváknovat. No. Jaký je heslo? Zatáčka. Ano, zatáčka. Hele, mám tady jeden mod nedostupný, je to Volvo V10 nebo něco takového. Máš zaplou Radmin VPN? Ano. Musíš ho dát aktualizovat ten mod potom. Jo. Lebo ty jak máš mody, tak je musíš dát i aktualizovat, víš, tam si klikni. Jak se to dává aktualizovat mody? Já to mám aktualizovaný, mám pocit, kouknu se. Ty jsi blbej. Bože, já jsem neměl. Lizard PT75 a Volvo N10. No, tak to musíš si jak dá aktualizovat. Musíš restartnout farming. Ale nejprve nech si aktualizuje mody, víš? Jsi umět zaprášil, nic jsem neviděl, takže jsem si jel do Pangeitu. Jo, takhle, tak ty jsi mi to rozmlátil, ještě jsi mi řekl, že to je moje vina, jo? Jo. No ty jsi jiný frajer jako. Tak to jo kamaráde, no. Já ti dohodím. Jo jasně, a už podvádíš. Nepodvádím. Ne, vůbec jako. Ne, že mi zase zaprášíš. Já, fuj. Přesto nic nevidím. Jo. Dosla jede 25, tak její 27. Ale ono to jako moc nejde svým nákladem. Máme to na nejvýš jede 22. Nevadí, ale už jsem zase prázdnej.
Fakt? Když jedeš, ti to ještě praší. Prašit praší, ale už mám tolik procent jako DPHčko v statní kase, víš? Ti udělám pitmanem. Dělej, ona je to pravda v Česku. Nezjab do toho tak zatačko, dej si to dál od úst a bude to v pořádku. Normálně si to daj dál, klidně si to dej na půl metru, protože máš jo. Tak, jsi naučený křičet, no, to je v pohodě. Lepší. Jo, já to mám taky na půl metru a zjapu jak debil, víš? Člověk je naučený křičet, víš jak to myslím? Nic nevidím. To je dobrý, že já nevidíš. No nevidím, já. Protože jdu za tebou a ty do mě kulíš. Jo, jinak už se... Mě to odpojilo. Jak to? Nevím. No a mě to akurát došlo do prdele. Ej, něco, ej! Pane, je, smutě, jedno vreco mi tam dej. Tak zastav. Sakra, nechci zastavit, já tě naramuju. Ty jsi řekl, že už ti to stačí? Já jsem myslel, že jo, ale ne, jsem se spadl. Když to tam dáš ležmo, tak on tam spadne celý. No. Jo. Já on nebyl celý, kdyby něco. Já on nebyl celý, jo? Já jsem tě totiž takhle ošuntil. Jsi mě zase ošuntil. To je strašný. To je strašný tohleto, ty mladý dneska, to tě ošuntí. Tak víš co, potřebuji money. Teď to stříka, doufám, že tam jde má. Jo, stříka. O, co sice vypadá, že to stříka mimo, ale... Už můžeš jet? Ještě sem není, ještě nakládám. Potřebuji vyložit ten pytlík, kam zase jdeš, protože můj. Ne, se ho tam nech, můžeš jet, to nevadí, on se ti bude doplňovat ještě. Jo, ale jak se mi bude doplňovat, když musím dát enko, abych zavřel to? Tak to nemusíš ale zavírat. Nemusím? Ne, nemusíš. Tak jste to viděli, dámy a pánové, jak se dělá za tenhle ten stroj. Za vaši pozornost. Tak mějte se krásně, skladejte básně a nezapomeňte dát like a odběr. Ahoj!